Děkuji. Dobrý den, dámy a pánové. Já teda se budu snažit mluvit především o právu, ale samozřejmě, protože pravicový extremismus nebo antisemitismus mě zajímá i z toho pohledu politologického, tak občas trošku zafušuju ještě kolegovi dodatečně do řemesla. Protože naším cílem je si říct také nějaké informační zdroje, ze kterých můžete čerpat při své práci tak jsem vás chtěl upozornit na to, že co se týká takových jakoby úředních informačních zdrojů, tak můžete čerpat na internetu vyvěšených zpráv o extremismu, které tam vyvěšuje jednak ministerstvo vnitra a jednak bezpečnostní informační služba. To jsou takové jakoby úřední informační zdroje. Když budete na stránkách ministerstva hledat, tak si myslím, že postačí, když zadáte prostě heslo extremismus, je tam na to speciální rubrika, tam ty zprávy najdete. Bezpečnostní informační služba nemá svoje vlastní zprávy o extremismu, ale má zprávy o činnosti, kde také informuje o tom, jaká je v současné době ta extremistická scéna, jaká jsou největší rizika s tím spojená a podobně. Kdyby vás zajímal extremismus z takového jakoby vědeckého hlediska, tak třeba jedním z takových zajímavých informačních zdrojů jsou stránky www.rexter.cz. Jsou samozřejmě i další informační zdroje, všechny tady na tom slajdu uvedené nemají stejnou povahu. Některé jsou spíše zaměřeny na řekněme obecnou jakoby propagaci informací. Některé jsou spíše aktivistického charakteru, kdy já tady uvádím třeba i stránky organizací, které se snaží jaksi aktivisticky vystupovat proti projevům extremismu nebo antisemitismu, to je třeba www.adl.org, stránky www.antifa.cz jsou stránky takových jako radikálních antifašistů, které jsou ale informačně velmi zajímavé. Uvádím tady pro vás, abyste si udělali dobrou představu o tom, jaká je ta současná produkce neonacistů i jejich takové hlavní stránky www.odpor.org a potom stránky, já jsem je nazval neofašisté, to je samozřejmě o tom možné spekulovat, ale je to stránka Revolta Info, která je velmi zajímavá tím, že tam právě můžete najít, jakým způsobem se vlastně dneska snaží pravicoví extremisté, antisemité působit hlavně na mladé lidi. To znamená, přebírají hodně takovou tu symboliku, Způsoby, způsoby, komunikace jako dřív byla charakteristická třeba u anarchistů, vyloženě se jakoby říká, že to je taková velká jakoby vykrádačka u těch anarchistů a snaží se být prostě takový jakoby přijatelní pro mladou generaci. Další informační zdroje jsou literatura, asi zatím taková nej, um, um, Rozsáhlejší publikace věnovaná pravicovému extremismu a radikalismu je od uh, pana Mareše z roku 2003. Teďka je už čerstvější, hm, taková uh, aktualizovaná publikace, vydaná v roce 2011. Uh, jsou i další publikace, které se zaměřují hodně třeba na terminologii a symboliku. Já tady uvádím publikaci vydanou v uh, Ostravě v roce 2011 od. Uh, pana Kalamára, Svobody a Sunadyho. A chtěl bych vás také upozornit na to, že existuje i poměrně zajímavý sborník věnovaný e, totalitarismu, kde je spousta zajímavých informací o e, krajní pravici, krajní levici a dalších kuby, fenoménech historických, kterou vydává Filozofická fakulta e, Západu univerzity v Plzni. E, pokud jde o právo a extremismus, tak já bych rád upozornil na dvě publikace. Kdyby to někoho zajímalo více podrobně, je to teda jednak kniha pana Hercega, která se jmenuje Trestné činy z nenávisti, vydaná v roce 2008, ze které tady v této své prezentaci poměrně hodně čerpám. A potom kniha pana Černého, státního zástupce, která se jmenuje Právní ochrana před extremismem, vyšla též v roce 2008. Když mluvíme o boji proti rasismu, a xenofobii a antisemitismu, tak samozřejmě musíme si říct ty nejzákladnější právní normy nebo ty, ty úplně nejzákladnější nositele těch pravidel, a to si myslím, že jsou mezinárodní úmluvy o lidských právech, úplně taková nejzákladnější byla Charta organizace spojených národů a Všeobecná deklarace lidských práv, což byla taková reakce mezinárodního společenství na hrůzy druhé světové války. Následně v 70. letech byly přijaty několiké mezinárodní úmluvy, které se týkaly lidských práv a pro naše téma je nejdůležitější Mezinárodní úmluva o odstranění všech forem rasové diskriminace a pak samozřejmě také Mezinárodní pakt o občanských a politických právech. Tyto mezinárodní smlouvy pak byly provedeny do našeho práva v konkrétních ustanoveních jednak trestního práva a některých dalších zákonů. Ta úmluva o odstranění všech forem rasové diskriminace, kterou jsem tady zmiňoval, tak říká, že vlastně je potřeba, aby stát prohlásil veškeré organizace a veškerou organizovanou činnost, která povzbuzuje rasismus za nezákonné a že trestné má být i členství v takové organizaci. Existuje i v téhle oblasti výbor pro odstranění rasové diskriminace. Mezinárodní pakt o občanských a politických právech zase zakotvil zákaz rasové diskriminace, který je taky proveden do naší legislativy. Tam je asi třeba zmínit, že existuje výbor pro lidská práva, který také v několika případech zaujal zásadní jaksi stanovisko v oblasti šíření antisemitismu. Jeden z těch případů byl případ revizionisty Forisona, který vlastně se dovolával ochrany u tohoto výboru pro lidská práva, protože byl trestán vlastně za šíření těch popíračských tezí o tom, že vlastně holokaust neexistoval. A právě výbor politická lidská práva ve svém rozhodnutí v roce 1996 řekl, že šíření tady těch historických jako lží a zlehčování a znevažování vlastně židovských obětí, takže nepožívá ochrany vyplývající jinak tady z toho, z toho, toho Mezinárodního paktu o občanských a politických právech. Protože se nacházíme v roce 2012 a strašně důležitý, jak vyplynulo i z těch předchozích prezentací je internet, tak je asi zajímavé říct, že do této chvíle není ratifikovaný dodatkový protokol, který nedávno byl jaksi iniciován k úmluvě o počítačové kriminalitě, který se právě týká kriminalizace činů rasistické a xenofobní povahy spáchané prostřednictvím počítačových systémů. To souvisí s, s tím, že pokud jde o jaksi, tu tezi o svobodě internetu, tak nejenom ve vztahu k tomu známému vztahu američanů k svobodě internetu, ale i na evropské jaksi, půdě, toto téma je pořád neúplně dořešeno a nějaká jednoznačná mezinárodní úprava tady vlastně pořád schází. Samozřejmě jsme členy Rady Evropy, jsme členy Evropské unie a s tím korespondují naše závazky vyplývající z, jednak z úmluvy o ochraně lidských práv a základních svobod, což tedy je úmluva, kde jurisdikci vykonává vám jistě známý Štrasburský soud pro lidská práva. Tam právě u tohoto soudu bylo projednáváno poměrně hodně zajímavých případů, kdy se Dovolávali různí antisemité ochrany tohoto soudu, kvůli tomu, že tvrdili, že, byla, že bylo zasaženo do jejich svobody myšlení a svobody projevu existuje poměrně rozsáhlá judikatura Evropského soudu pro lidská práva, která právě vymezuje eh, poměrně jednoznačně, co je ještě možné a co už možné jaksi není a co je potřeba jako odmítnout, pokud jde právě o tu ochranu, tady tu lidskoprávní, takže eh, byl právě případ, kdy třeba eh, v, v Německu dva muži s desetiletým odstupem byli postiženi za to, že vydávali různé antisemické publikace, no a Evropský soud pro lidská práva právě v jednom případě s odkazem na to, že je zakázáno vlastně zneužívat ta práva ke svobodě projevu a k šíření prostě informací, že je zakázáno je zneužívat za tím účelem, aby tím bylo zasahováno do práv někoho jiného. V druhém případě, to je úplně ten první, na který tady odkazuju případ Remer proti Německu, tak zase Evropský soud pro lidská práva odmítl chránit prostě tohoto bývalého německého generála šířícího vlastně propagandu proti existen popírající existenci holokaustu, taky odmítl chránit s odvoláním na to, že článek 10 odstavec 2 vlastně stanoví případy, kdy je možné z důvodu ochrany bezpečnosti státu přikročit k zásahům do jinak touto umluvou chráněné svobody projevu. No a ten poslední tady zmíněný případ francouzský je zase zajímavý tím, že tam naopak Evropský soud pro lidská práva se rozhodl chránit jaksi svobodu slova. Tam šlo o případ, tam šlo o případ francouzské, o francouzské vlastně skupiny lidí, která vydávala v novinách články o tom, že uh, ta vyžistická vláda a její představitelé tak, že to byli lidé, kteří byli prostě postaveni do určité historické situace a v ní, že se museli prostě nějak zachovat a že není správné je jaksi hanět a tak dále a že je potřeba jako i jim věnovat uh, uh, po historickou pozornost, co možná nejobjektivnější a tam právě Evropský soud pro lidská práva zase řekl, že naopak tady už jak si trestat tady tyhle ty výzvy trestně právně je zahranou, že je to zbytečné a že jde postupovat i jiným způsobem. Pro nás si myslím, že může být hodně důležité rozhodnutí ve věci Norwood proti Velké Británii z roku 2004, kde bylo vysloveně konstatováno, že práva na svobodu projevu se nelze odvolávat v případech, kdy se to tedy týká popírání holokaustu, propagace nacismu, rasismu a jiné podobné nenávisné ideologie. A že zneužívat tato práva je právě v rozporu s demokracií a lidskými právy. Uh, a pak také uh, z judikatury Evropského soudu práva v širším smyslu plyne také uh, postoj uh, k právě z, z, jaksi popírání uh, existence holokaustu který, který je již z roku 1983, kde se vysloveně říká, pak se to ještě opakuje v několika dalších podobných rozhodnutích, že tedy eh, přeživší židé a jejich potomci mají právo na ochranu své důstojnosti a důstojnosti a památky svých předků a že usmrcení milionů židů nacisty je notorickým a nepopiratelným historickým faktem, který byl zjištěn mimo vší pochybnost. A že, a to je taky taková jakoby docela zajímavá sentence z judikatury SLP, která potom byla samozřejmě uh, hojně zase jako antisemity převracena a využívána ve svůj prospěch, že tam totiž je také věta předmětem vážného historického výzkumu, může být odhad počtu obětí, ne však úplné popírání nebo bagatelizace holokaustu. Teď jenom velmi rychle, stručně k ústavnímu rámci ochrany před tedy projevy rasismu, xenofobie a antisemitismu. Ty vycházejí tedy jednak právě z toho, že u nás přímo závazná jak ta Evropská úmluva o základních právech a lidských svobodách, tak také ty mezinárodní smlouvy o lidských právech. A potom platí listina základních práv a svobod, kde jsou jednak hned na začátku v článku 3 jasně deklarována pravidla, že základní práva a svobody se zaručují všem bez rozdílu, mimo jiné rasy, barvy, pleti, jazyka, víry, náboženství, politického či jiného smýšlení, národního nebo sociálního původu a příslušnosti k národnostní nebo etnické menšině. A pak uh, zmínit je také třeba důležitý článek 10, který zase chrání lidskou důstojnost, uh, osobní čest, dobrou pověst a chrání uh, jméno každého člověka. A pak takový skupinový článek 24, který zase uh, deklaruje, že příslušnost ke kterékoliv národnosti nebo etnické menšině nesmí být nikomu na újmu tyto jaksi obecné deklarace samozřejmě nejsou jenom sami pro sebe, jsou jednak promítány do předpisů na úrovni zákonů, ale potom samozřejmě s nimi taky pracuje ústavní soud, nebo měl by s nimi pracovat všechny soudy a hlídá to ústavní soud, když to dělají špatně a z těchto těch základních článků potom vyvozuje svoji rozhodovací praxi. A to právě někdy i třeba v případech, které se týkají ochrany před projevy rasismu, xenofobie, antisemitismu. Teď úplně strašně rychle si zrekapitulujeme, jaké vlastně trestné činy můžou tedy existovat a mít nějakou spojitost s Projevy obecně řečeno nějaké skupinové nenávisti, kam samozřejmě ten antisemitismus řadíme. Nejdříve si třeba říct, že u nás máme v trestním zákoně zakotveno, že jakýkoliv trestný čin, pokud je na někom spáchán pro jeho skutečnou nebo domělou rasu, příslušnost k etnické skupině, národnost a tak dále takže pokud je to prokázáno, je to tedy přitěžující okolnosti při hodnocení toho skutku, což tedy způsobuje z právního hlediska to, že potom ten soud k tomu přihlédne a dává v rámci té zákonné sazby, kterou na to má vyšší trest. A v některých případech je to dokonce tak, že existuje zvláštní vlastně kvalifikovaná skutková podstata toho trestného činu, kde je za takovouto motivaci skupinovou nenávistí ta, tre, ta trestní sazba dokonce zvýšená, že je přímo v zákoně stanovena vyšší sazba na takové případy. To se jedná například o trestný čin vraždy spáchané z takovéto nenávisti o trestný čin těžkého ublížení na zdraví nebo ublížení na zdraví. Taková speciální skutková podstata je u zbavení osobní svobody a omezování osobní svobody. Také pokud někdo někoho násilím nebo pohruškou násilí nebo pohruškou jiné těžké uminutí, aby něco konal nebo trpěl a je přitom motivován tady touhletou skupinovou nenávistí, tak je to také Uh, uh, hodnoceno přísně, to se jedná o trestný čin vydírání, omezování osobní svobody. Zajímavý uh, případ je trestný čin porušování tajemství listin a jiných dokumentů uchovávaných v soukromí. To by na první pohled uh, třeba nemuselo zbuzovat dojem, že tam musí být zvláštní kvalifikovaná skutková podstata na trestání takovéto motivace, ale zákonodárce se v tomto případě takto skutečně rozhodl. Takže pokud někdo například se někomu vloupá do jeho mailové někdy schránky z toho důvodu, že, má, že, že potřebuje se dostat k nějakým informacím, nebo že, chce, nebo že to chce třeba využít v rámci nějakého navazujícího dalšího trestného činu a je tam tato motivace, tak je to zvýšeně trestné. Asi vás nepřekvapí, že takováto motivace je také s důvodem vyššího trestu u poškození cizí věci. No a pomalu se dostáváme k takové zvláštní skupině trestných činů, která je koncipovaná vyloženě k tomu, aby tedy prováděla právě ta už tady zmiňovaná Ustanovení těch mezinárodních smluv o lidských právech. Takže máme tady uh, trestný čin uh, podle paragrafu 352: násilí proti skupině obyvatel a proti jednotlivci. To jste určitě už někdy slyšeli třeba v médiích. To je taková situace, kdy někdo uh, užije násilí proti uh, nějaké skupině obyvatel nebo jednotlivci nebo jim vyhrožuje. Nějakou obecně řečeno těžkou újmou a je přitom motivován právě tady touhletou skupinovou nenávistí. Je třeba si tady u tohoto trestného činu říct, že je přitom úplně jedno, a to platí obecně, že je vlastně úplně jedno, jestli ten člověk, který je napaden, tak jestli skutečně je když se bavíme o antisemitismu skutečně židem, nebo jestli se jako cítí být příslušníkem, jestli se cítí být židem kvůli tomu, že tam jako k tomu má nějaký důvod nebo nemá nějaký důvod. Je to úplně jedno. Trestní zákon tady nehodnotí, jak se cítí ta oběť, ale hodnotí samozřejmě to, jakým způsobem to cítí ten pachatel. A pokud ten pachatel si třeba myslí, že útočí na žida, tak se to hodnotí z hlediska práva úplně stejně. Zajímavé je si třeba si říct, že u nás se postupně v judikatuře a v komentářové literatuře k trestnímu zákonu tak jako postupně prostě vyjasňovalo, co se třeba myslí tou rasou, co se myslí etnikem, co se myslí národnostní příslušností k národu nebo národnosti. Pro naše účely je to asi jedno, opravdu stačí, když si z toho Vezmete to základní, že důležité je jakým způsobem se prostě k, k, tomu, k té své oběti cítil. Pachatel, posuzování, takže potom to z toho plyne, že potom v rámci toho řízení se neposuzuje samozřejmě, kdo je jaké rasy a, a jaké rasové skupiny a podskupiny, neposuzuje se u těch obětí jejich, jejich předci a podobně. To by samozřejmě úplně popíralo smysl té ochrany. Další velice významné pro naše téma jsou trestné činy. Uh, jeden se jmenuje hanobení národa, rasy, etnické nebo jiné skupiny osob, a druhý se jmenuje podněcování k nenávisti vůči skupině osob nebo k omezování jejich práv a svobod. Uh, tady u toho podněcování k nenávisti vůči skupině osob nebo k omezování jejich práv a svobod uh, si povšimněte, paragrafu toho úplně v té úplně spodní části tady toho slajdu 356 odstavec 3 písmeno b kde se vlastně trestá to že se někdo aktivně účastní činnosti skupiny která hlásá diskriminaci násilí nebo všechny ty zakázané formy nenávisti. To tedy znamená, že i když, nikdo, když někdo v té skupině dělá třeba jenom nějakou jakoby, obslužnou činnost, není přímo jakoby vůdcem takové skupiny nebo organizace. představíte si to třeba na nějakou hudební skupinu, která má rasistický repertoár, tak i když třeba někdo nespívá, ale jenom tam tluče do bubnu a neskládá texty a je tam prostě jenom třeba nějakým jakoby pomocníkem, tak přesto už by v jeho případě šlo o naplnění takovéto skutkové podstaty. Tady se je to poměrně výjimka, jinak se vždycky trestá vlastně konkrétní aktivita směřující k porušení toho zájmu. Tady se trestá i zapojení se do skupiny, která má, nějakou, která má nějaké směřování a nějakou motivaci. Když jsme se tady bavili v těch předešlých prezentacích o tom, o tom novém antisemitismu, tak tady samozřejmě může přicházet v úvahu čistě teoreticky, hypoteticky, nebavím se o tom, jestli by to někdo chtěl z policie nebo státních zástupců aktivně stíhat, ale tady třeba, když se podíváte na dikci toho zákona u podněcování k nenávisti vůči skupině osob, nebo o omezování práv a svobod, tak pokud by se prokázalo, že skutečně ten autor tady nesměřuje jenom k tomu, aby skritizoval politiku nějakého státu, ale že to je opravdu jakoby úsilí, uh, úsilí zároveň u toho podnětit nenávist k židům jako takovým, tak by to už naplňovalo tu skutkovou podstatu. Tím si myslím, že jsem zároveň vystihl asi ten hlavní problém, proč se to takto nestíhá, protože to, pokud by se prokázalo, je někdy v té praxi policistů a státních zástupců neskutečně těžké. Co je podněcováním a co je hanobením, tak mezi tím je samozřejmě velice jako těžké často rozlišit ale z judikatury a z komentářů už se dá vyrozumět, že tedy to podnicování může, může mít velmi mnoho různých forem, že to může se dít ústně, písemně, že se to může dít i přímo, nepřímo, i skrytě, čili že to může být i různé ironizování, i různé prostě posměšky, samozřejmě, že to může mít i formu různých vyobrazení hudebních textů, že to může mít i charakter nějakého třeba nějakého třeba jakoby uměleckého díla a tam je potom vždy na posouzení těch orgánů, aby zvážili, jestli to má nebo nemá tedy trestně právní charakter. Když se bavíme třeba o hudebních skupinách nebo o nějakých těch hudebních nebo o nějakých těch politických organizacích, které působí organizovaně, tak je třeba říct, že u nich přichází v úvahu a někdy se to tak i děje, jejich postih také za to, že jsou aktivní v organizované zločinecké skupině, protože u nás je organizovaná zločinecká skupina definovaná tak, že vlastně je to tedy společenství, kde je víc osob, kde je nějaká vnitřní organizační struktura, rozdělení funkcí, dělba činností. Není tam požadavek třeba, že se to děje za účelem hromadění nějakého zisku, čili u některých těch otevřeně třeba antisemických nebo rasistických organizovaných skupin by přicházel v úvahu i postih tady za vlastně tuto formu kriminality. Někdy se může stát, že exi že někdo z naší pravicové extremistické scény třeba podněcuje někoho jiného k spáchání trestného činu, že někdo schvaluje trestný čin někoho jiného. A toto všechno jsou také činy, které jsou podle práva trestné. Teď ještě si řekněme, jak trestné činy, které se vyloženě týkají propagace propagace hnutí, které má tady tu nenávisnou motivaci, to jsou trestné činy, které najdete v trestných činech proti lidskosti, či to jsou ty nejzávažnější vlastně představitelné trestné činy. A tady u těchto poměrně dlouho trvalo, než soudy si roz, rozhodli mezi sebou, co vlastně to je to hnutí směřující k potlačení práv a svobod. Teď už můžeme vlastně říct, že takovýmto hnutím, že takovýmto hnutím musí být vždycky nějaká skupina osob, že to tedy není tak, že by třeba se dalo říct, že když někdo podporuje a propaguje antisemitismus nebo rasismus a jeho myšlenky, takže naplňuje tady tuto, skutkovou podstatu trestného činu. Nenaplňuje. Musí podporovat a propagovat nějakou existující skupinu lidí, která se buď nějak jmenuje, nebo se aspoň nějak na veřejnosti prostě profiluje. Pokud někdo podporuje a propaguje jenom myšlenky, ideologii, například třeba myšlenky antisemitismu, antisemické, tak je to v takovém případě tak je to v takovém případě jiná forma trestné činnosti, je to vlastně to podněcování nebo to hanobení toho, toho národa, jak jsme si o tom říkali v těch předcházejících, v těch předcházejících slajdech. Když se podíváme na judikaturu, tak nebudu vás tady tím zatěžovat, že bych vám tady říkal ty jednotlivé definice tak, jak vlastně vyplynuli z toho, jak o tom soudy rozhodovali, ale myslím si, že postačí, když si řekneme, že vlastně kriminální charakter má jak to, když někdo dělá třeba nějaké srazy rasistické, antisemické, neonacistické, tak i když třeba spravuje internetové stránky, čili ty formy té činnosti nejsou Uh, mu, nějak dopředu definovány, vždycky záleží na konkrétním posouzení toho jednání. Samozřejmě, tohleto, tak to, jakým způsobem uh, soudy začaly hodnotit tady tento trestný čin, má potom za následky, že třeba uh, antisemité, uh, kteří jsou združeni třeba v tom pravicově extremistickém uh, odporu, říkají, že žádný národní odpor neexistuje, že to je vlastně výmysl, že to je že to je mediální nějaká mediálně policejní lež, ale dá se podle mého názoru poměrně jako jednoduše prokázat, že to není pravda, že skutečně existuje české neonacistické hnutí, které sice používá různé názvy, ale samo sebe se cítí jako hnutí samo v rámci svých jaksi struktur spolupracuje a to, že třeba nemá žádného voleného funkcionáře, tak to vychází právě z jejich ideologie, která má tady tenhle ten charakter. Teď několik konkrétních kauz, abychom si to dokázali představit na konkrétních případech. Takže jistě si budete z médií pamatovat kauzu Zítko a Mein Kampf, kdy podnikatel vydal tedy e, Můj boj v češtině. Dlouho se to řešilo, co to vlastně je, jestli to je nebo není protiprávní. Ty nižší soudy si mysleli, že je to protiprávní, a stíhalo se to, až nakonec to utnul nejvyšší soud v roce 2005 a konstatoval, že pokud u vydavatele takovéto třeba publikace nejsou zjištěny žádné sklony jaksi, k politickému extremismu a to vydání k ní je součástí jeho legálních podnikatelských aktivit. Takže tady v jeho případě, a přičemž ten vydavatel si navíc to konzultoval, takže v jeho případě nelze tam nalézt trestní odpovědnost. To má pro současný náš knižní trh za následek, že když zajdete do některých nakladatelství, nebo třeba jdete do, do knihkupectví, nebo jdete na některé internetové servery, co nabízejí knížky, tak tam najdete poměrně hodně publikací. Od autorů, kteří třeba, já myslím, že v Německu nebo i v Británii by vůbec měli problém, aby je někdo prodával prostě v knihkupectví. A to nejenom kvůli jakoby problému se zákonem, ale že by to prostě ten knihkupec neudělal. Jsou to často knížky, které jsou třeba reprintem vlastně publikací, které vycházely za druhé světové války v Německu nebo různé takové právě ty popíračské nebo spochybňovačské publikace, které. Které se týkají holokaustu a podobně. Důležité, co taky možná vás bude zajímat, že se řešilo u soudu, jak se stavět k hnutí Skinhec jako takovému, a soudy dospěly k závěru, že hnutí skinheads jako celek není takovým hnutím, které prokazatelně směřuje k potlačení práv a svobod člověka, že je vždycky potřeba identifikovat konkrétní skupinu v rámci toho hnutí a zjišťovat, jestli nebo v rámci téhle subkultury skinheadské a zjišťovat, jestli má nebo nemá ty rasistické sklony a motivace, protože to je jinak subkultura velice široká, kde je spousta jako různých skupin. Potom asi je důležité říct, že čas od času také naše soudy citují Evropský soud pro lidská práva, když třeba státní zástupci chtějí stíhat některé projevy jak si třeba pravicového extremismu, rasismu nebo antisemitismu a citují pasáž z jednoho rozhodnutí, kde se říká, že vlastně svoboda projevu je jeden z nejdůležitějších základů demokratické společnosti a že se vztahuje i na myšlenky, které jsou zraňující, šokující nebo znepokojující. Tím se samozřejmě také někdy trestně stíhaní antisemité brání, že to jako je ta základní myšlenka evropské judikatury a že je z toho třeba vycházet. Ale já jsem vám už říkal zase jiné případy rozhodnutí Evropského soudu pro lidská práva, kde právě bylo řečeno, že tady tato pravidla přece jenom platí si odsud, podsud a jsou stanoveny nějaké hranice. Zajímavé také je, a to, je, to se táhne judikaturou naší už strašně dlouho, že když někdo schvaluje nebo propaguje to svoje rasistické hnutí mezi svými, třeba na nějakém srazu, takže to není trestný čin, protože se to bere tak, že to jako nemá tu dostatečnou společenskou škodlivost, protože to vlastně nemůže nikomu způsobit žádnou, žádnou újmu, když jsou tam jenom lidé, kteří už jsou o tom přesvědčení a nikoli žádná veřejnost. To tak skutečně teď v poslední době soud zase rozhodl a myslím si, že to ale není věc definitivně vyjasněná, že jsou na to velice rozdílné názory. Za zmínku možná právě stojí, abychom si jako dobře představili ten rozdíl mezi tím, co je to ta podpora a propagace a co je toto to podněcování k národnostní a rasové nesnášenlivosti. Takže když byl třeba majitel vydavatelství, které vlastně vydalo sionské protokoly, které tady už byly vlastně zmíněny víckrát jako jako falzum, které mělo vlastně vzbudit protižidovské vášně na přelomu 19. a 20. století. Takže, takže když tedy se tady tohoto to skutku dopustil, tak to bylo právě klasifikováno jako podněcování k národnostní a rasové nesnášenlivosti. Velice důležitý trestný čin je popírova, popírání, zpochybňování, schvalování a ospravedlování genocidia, za který je stíháno poměrně právě hodně těch lidí, kteří třeba při různých příležitostech tvrdí, že holokaust buď to nebyl, anebo že nebyl tak strašný a podobně. Asi si vysvětlovat rozdíly mezi těmito pojmy není tak zcela nezbytné si třeba ale vždycky uvědomit, že když se má něco trestně stíhat, tak je potřeba přesně říct, který konkrétní, kterou tu konkrétní větu z toho trestního zákona ten pachatel porušil trestní soudy také řešili to, jestli se má dokazovat holokaust, jestli se mají provádět nějaké znalecké posudky a tak dál. A celkem všeobecně se v Evropě holokaust nedokazuje. Je řečeno, že to je jaksi objektivně známá skutečnost tak tomu to, že dokazování je nemístné na to existuje právě zase několik zajímavých kaus, hlavně z Německa a z Rakouska. Někteří rakouští antisemité se pokoušeli tvrdit, že protože není trestné popírání zločinu komunismu, takže by nemělo být trestné ani popírání holokaustu židů. I o tom už bylo celkem jednoznačně rozhodnuto, že tady záleží na vlastně státu a jeho orgánech, jak se jak si definují tady tyhle ty věci v zákonech a potom ve své praxi, takže to evropská evropský soud neřeší. Zajímavé také je, že nedávno se v Německu řešil případ člověka, který měl takovou jakoby hospodskou diskuzi na téma popírání existence plynových komor a tam vlastně Zatím tedy ústavní, německy, německý ústavní soud řekl, že to není věc, která už je, by měla být důvodem pro trestní postih. My jsme u nás měli významnou kauzu antisemického jaksi ideologa Erika Sedláčka. To byla kauza časopisu internetového poslední generace, kdy to řízení ale nějak nedopadlo, protože tedy nedopadlo, chci říct, nedopadlo trestním rozhodnutím, protože tam bylo řada procesních chyb ze strany policie, bohužel. Ale jinak bylo také zajímavé, že i tady v tomhle případě soud konstatoval, že pokud by se o něco jednalo, tak by se jednalo o podněcování k nenávisti, nikoli o tu podporu a propagace toho, toho hnutí, což je poněkud přísněji trestný, trestaný trestný čin. E, jenom tak pro ilustraci, každý tady něco ilustroval, tak tady si můžete představit, jak asi vypadal ten internetový časopis e, i dnes aktivního e, neonacisty, kde byly formulace typu, že židé jsou rakovinový nádor na společnosti, jsou nejhorším odpadem a největším zlem současného světa, urážkou lidství a podobně a byla tam právě také i poměrně zase jako charakteristická proklamace ve vztahu holokaustu, kde teda nejdřív se konstatuje, to je u, antisemitu velice typické, že nejdřív se konstatuje, že největší lež a podvod, jaký kdy byl vymyšlen, byl holokaust a pak se říká, že jeho osobní názor je, že i když tedy toto nikdy neproběhlo, takže by bylo v zájmu dnešního světa, aby proběhlo. Jo, to je to i ve všech možných textech pořád slyšíte, holokaust nebyl, je to léž, ale teprve bude. Asi bych ještě krátce zmínil, že v rozsudku, který, kterým nejvyšší správní soud rušil Dělnickou stranu, takže zaznamenal také celou řadu projevů antisemitismu. Bylo právě i zjištěno, že dělnická strana přímo kopíruje různé volební plagáty a antisemické karikatury nacistické NSDAP. A bylo tam v tom rozsudku bylo citováno poměrně hodně článků čelné představitelky dělnické strany tehdejší a dnešní dělnické strany sociální spravedlnosti Šlégrové, která vlastně opakovaně mluví o Židech jako o těch, kteří zodpovídají za to zlo, které podle jejího názoru vlastně plyne z našich médií, z naší kultury a že jsou vlastně za vším strategickým rozhodováním. Dokonce, když jsme se tady bavili o tom anticiganismu, tak Šlégrová opakovaně ve svých veřejných vystoupeních říká, že vlastně židé jsou ti, kteří štvou proti sobě Čechy a Romy a že je v jejich zájmu vytváření té, Těch protiromských nálad. A z poslední doby akorát ještě snad zmíním zásadní nález Ústavního soudu z roku 2011, který naprosto jednoznačně říká, že je na soudech, aby jaksi zakročovali prostě on to tady říká, bez juristické impotence, aby zasahovali proti projevům tady té skupinové, nenávisti, aby aplikovali právo, aby dokázali ho aplikovat i proti takovým projevům, jako je ta osvětímská léž, a aby vždycky vycházeli z kontextu, ve kterém se tyto projevy tedy uskutečňují. A dospěl právě k závěru, že ten údajně neexistující národní odpor je skutečně existujícím hnutím, které směřuje k potlačení práv a svobod člověka. Takže to je takový, jako taková optimistická zpráva na závěr mé prezentace, že tedy poslední ty judikáty ústavního soudu, zejména tady ten, který tady cituji pod tím číslem 4 US 2017-10, že říkají poměrně jasnou zprávu soudům, jak se mají na projevy antisemitismu ve své rozhodovací praxi dívat. To je všechno, děkuji vám za pozornost.